Ahoj všichni, dnes se s vámi podělím o děsivý zážitek, o kterém jsem si nikdy nemyslel, že ho budu moct vyprávět. Je to příběh o tom, jak jsem přežil, když mě vrah pohřbil zaživa. Všechno to začalo jedné studené bouřlivé noci. Šel jsem domů z práce, vyčerpaný, a těšil jsem se na horký šálek čaje. Najednou mě někdo zezadu popadl. Než jsem se nadál, hodil mě do zadní části dodávky, zavázal mi oči a svázal. Pokusil jsem se křičet, ale roubík můj hlas utlumil. Dodávka jela snad hodiny. Hlavou mi vířily myšlenky na to, co se děje a kdo by zatím mohl být. Nakonec dodávka zastavila. Vytáhli mě ven a hodili do jámy. Zvuk lopat dopadajících na hlínu se kolem mě ozýval. Panika se mě zmocnila, když jsem si uvědomil, že mě pohřbívají zaživa. Pohltily mě děsivé myšlenky na umírání v osamění a tmě. Věděl jsem, že musím zůstat v klidu. Soustředil jsem se na dýchání a snažil se uchovat co nejvíce kyslíku. Hlína se na mě hromadila a brzy jsem byl úplně zasypaný. Váha země mi tlačila na hruď a stěžovala dýchání. Zdály se to být hodiny. Ticho bylo ohlušující a tma absolutní. Vzpomněl jsem si na tip na přežití, který jsem kdysi četl. Když vás pohřbí, udělejte si u obličeje vzduchovou kapsu. S využitím omezeného pohybu, který jsem měl, se mi podařilo vytvořit malý prostor u mých úst. Nebylo to moc, ale stačilo to k tomu, abych se hned neudusil. Moje mysl se přepnula do režimu přežití. Musel jsem se odtamtud dostat. S využitím té trochy energie, co mi zbývala, jsem se začal drápat nahoru. Bylo to vyčerpávající a každý pohyb mi připadal, jako bych plaval v tekutém písku. Měl jsem rozedrané a krvácející prsty, ale nemohl jsem to vzdát. Po nekonečné době jsem se prokopal na povrch. Čerstvý vzduch mi naplnil plíce a já lapal po dechu. Byl jsem naživu, ale zdaleka ne v bezpečí. Musel jsem se hýbat. Klopítal jsem lesem, měl jsem rozmazané vidění a slabé tělo. Nakonec jsem našel silnici a zastavil projíždějící auto. Řidič mě odvez do nejbližší nemocnice. Byl jsem pokrytý hlínou a měl jsem vážná zranění, ale byl jsem naživu. Byla to dlouhá cesta k uzdravení, ale jsem tu, abych vyprávěl svůj příběh. Tato zkušenost mě naučila neuvěřitelné síle lidského ducha a důležitosti nikdy se nevzdávat. Děkuji, že jste si můj příběh poslechli. Dávejte na sebe pozor a pamatujte, že přežití je o zachování klidu, jasném uvažování a nikdy nestrácené naději. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a sdílet. Do příště buďte připraveni a v bezpečí.